Slunce svítilo a plavecká sezóna byla v plném proudu. Jen o žabákovi zvířátka stále nic nevěděla. Vrtá mi hlavou, kam ten náš žabák zmizel. Nepřišel ani dneska? Kdepak, už je tak dlouho pryč. Tak dlouho, mami, tak dlouho. Snad se mu nic zlého nestalo. Vy jste ho taky neviděli? Neviděli? Kdepak neviděli? Ledňáčku, ty dohledneš přece daleko. Ať koukám, jak koukám, žabáka nevidím. Ještě se jim nevrátil. I? Myšky, vy taky nic nevíte. Podíváme se na žabí hrádek. To není špatný nápad. Krtku, mám takové divné tušení, že se žabákem je zle. A jsem to ale hloupé a špatné zvíře. Dobře mu tak, ukradl auto a ještě byl hrubý na policii. Proč jsem neuposlechl moudrého jezevce, chytrou krysu a hodného krtka? To je můj konec. Do smrti už budu nešťastný a všichni na mě zapomenou. Žabáka jsme nenašli. Žabí hrádek je prázdný. Já bych svůj domov nikdy neopustil. Podívejte, někdo sem jde. Zdá se, Krtku, že máme návštěvu. Buď zdráva, cestovatelko, odkud přicházíš? Nepotkala si cestou žabáka, už dlouho nevíme, co s ním je. Co jsi to říkala? Mě žabák vůbec nezajímá. Přicházím z velkého světa. Krtku, slyšíš? Z velkého světa? Přichází ze světa a nezná žabáka ze žabího hrádku. O žabáka se nestarám, zajímá mě jen loď a kapitán. Při troše fantazie si to můžeš představit i ty. Jen v New Yorku mě vítali tisíce lidí se slavobránou. Ovšem, to není všechno. Do takových Benátek, tam si jedu odpočinout. Ty krásné vzpomínky. Nicméně nikdy nezůstávám dlouho na jedné lodi. To může z jednoho snadno udělat hlupáka. Ale nejvýbornější lahůdky jsem okusila při plavbě po Nilu. Až jsem z toho dostala hlad. Zvutě na svačinu. To je nějaká hladová světoběžnice. Jen jestli to není spíš lhářka. Snad si můj žaludek zvykne. Chceš malinovku nebo rybízovou šťávu? Dej sem obě. Já nejraději odpočívám s grenadinou na horní palubě. Cestování, to je jeden veliký báječný zážitek.
Pojď se mnou, sestřičko. Svět na nás čeká. Jedu s tebou. No tohle. Zavři dveře a vykroč do nového života. Odcházím do světa krtku. Moře, lodě, přístavy mě volají. To přece nemůžeš. Nemůžeš, nemůžeš. A nás tady necháš? A co my? Zůstaň doma u své řeky. Máš tady nás, svůj domov. Nemůžeš odejít a opustit své přátele. A musíme přece počkat na žabáka. Jak jsem jen mohla zapomenout na svůj domov? Řeku, vás a žabáka bych nikdy přece nemohla opustit. Nevěděla jsem, že jsi domácí puťka. Měj se dobře, šťastnou cestu a pozdravuj moře. Tak takové přátelé, jako má krysa, já nenašla nikde na světě. Léto ještě neskončilo a u vody bylo veselo. Jen krysa přemýšlela, jak jen mohla chtít opustit řeku a svůj domov.